Přivedeme si domů štěně a představujeme si, jak se s tou malinkou roztomilou kouličkou budeme mazlit. Jenže po pár dnech nebo týdnech doma se štěňátko rozkouká a začne nám trhat vlasy, oblečení, kousat ruce, nohy a jen co se zvedneme, už nám visí na kalhotech. Do tohoto videa jsem si pozvala speciálního hosta, je to štěňátko francouzského buldočka jménem Arty, no a společně si o štěněcím kousání nejen popovídáme, ale samozřejmě si taky povíme, co s tím. Pojďme si na začátek říct tu úplně nejdůležitější informaci a to je to, že pokud vás štěňátko kouše, tak se nebojte, je to naprosto normální a naopak by bylo divné, kdyby to nedělalo. Je to malé miminko a stejně jako každé další mládě, i ono má potřebu si celý den hrát a dovádět. Schválně si vzpomeňte, jak si vaše štěňátko hrálo se svými sourozenci anebo se svou matkou, samozřejmě, že kousáním. Štěňátko se vlastně učí, co jeho zuby dovedou, učí se vlastní sílu stisku a taky se například ulevuje od bolesti, když mu ty zoubky rostou. Teď už štěňátko sourozence nemá a parťáka jste mu nahradili vy, no a proto si popsím chce hrát s vámi. No a to je přeci skvělá příležitost k tomu, abyste mezi sebou vytvořili nerozbitné pouto. Štěňátko si nemůže věci jednoduše osahat a proto místo toho používá zuby. Je to tedy přirozená forma komunikace a poznávání světa. My můžeme tento zájem štěňátka o hru využít k tomu, abychom položili perfektní základ našeho vztahu a motivace. Tím nejlepším, co můžete udělat, je převést pozornost štěňátka na hračku. Mějte po ruce různá přetahovadla, ideální jsou na to různé mopíky, uzly, zkrátka něco, co se dobře drží nejen vám, ale hlavně štěňátku. Neméně důležité je ale nastavení hranic, tedy co štěňátko může, co už nemůže, a to platí nejen pro kousání, ale pro všechno, co ve společném životě děláte. Není tedy úplně špatně, pokud vás štěňátko kouše. Jak už jsme si řekli, tak si chce hrát popsím s vámi, jste jeho parťák. Já jsem kousání u svých štěňat vždycky podporovala, ale samozřejmě pouze do určité míry. V momentě, kdy vás štěňátko kousne více, než se vám to líbí, tak mu to dejte najevo. Dejte mu zkrátka najevo, že takovou hru vy hrát nechcete. Ruce schovejte za záda, nebo si klidně rovnou otočte zády. A pokud jste doma, tak můžete například na chviličku odejít z místnosti. Pro štěňátko je hrozně důležité to, jak vy se pohybujete, jak pohybujete svým tělem. Proto pokud například rukama máváte ve vzduchu, tak si o to kousání zkrátka říkáte. Buďte tedy klidní, důslední a pohybujte se pomalej. Na štěňátko se určitě nezlobte a naopak pro něj mějte pochopení. Je to zkrátka mimino, které si chce hrát. Zaveďte zákazový povel fuj a nebo vykřikněte au, takovým tím vysokým píštivým hlasem, podobně jak by to udělalo jiné štěně nebo jiný pes, abyste dali štěňátku najevo, že vás to bolí. No jako kouše, kouše a jiný pes by udělal. Jo, ale super! A přivedem pozornost na hračku! Teď je dobře, pašák! Nezapomeňte, že ale potom musíte štěňátku dát nějakou alternativu, tedy co jiného má dělat. A právě tady můžeme využít to převedení pozornosti na hračku. Občas je potřeba pejska nějak rychle uklidnit, nějak se rychle zbavit toho obrovského množství energie, které v sobě má. K tomu se například hodí skvěle čichání, je to relaxační aktivita, která pejska rychle sklidní a sklidní mu tu hladinu toho nějakého stresu, nějaké té pozitivní nahromaděné energie. To můžete vlastně provést kdykoliv a kdekoliv, stačí k tomu hrst nějakých malinkých pamlsků, no a tu zkrátka rozhoďte do vysoké trávy, popřípadě na koberec, no a zatímco štěňátko nebo pejsek čichá a pamlsky si hledá, tak se uklidňuje. Jestli nás ještě nesledujete na Instagramu, tak si nás tam určitě najděte, protože tam přidáváme spoustu tipů, triků a dalších výcvikových videí, které se sem nedostanou, no ale teď ta nejdůležitější, nebo možná spíše uklidňující rada na závěr, nebojte, přejde to. Štěňátko při správné výchově přestane zpravidla kousat po výměně zubů, což podle velikosti plemene bývá zhruba kolem 4. až 7. měsíce života.
Mezitím trénujte sebekontrolu, motivaci, přivolání, základní povely, socializujte. Inspiraci na toto všechno najdete tady u nás na kanále. No ale hlavně si to užívejte, protože mluvím z vlastní zkušenosti. Ani se nenadějete, štěňátko vám vyroste, no a budete si přát, aby to roztomilé štěňátkovské kousání bylo zpátky. No to si přišel brzo, tak se rozloučíme. Ať se vám daří, no a jako vždycky uvidíme se zase tady u nás na kanále u dalšího videa. Mějte se krásně a já jsem chtěla, ať zamáváš. Ahoj!